než to minulé bydlení. Ježišmarja, kde se rozsvítí. To se nebude ono? Jo. Dobře. Tak ale postupuji. Záchod pro hosty. Koupelna. Větší sprchač než minule. Technická místnost. Ložnice. Krásný výhled hnedka na přírodu. A koukám, paní ještě bude dodělávat garníč. A jak se to zhasíná. Hustý. Jak se to zhasíná? A jak se to zhasíná? No to zmáčkne. No to nevím, kdyby to reagovalo na dotyk. Okay. Aha, dobře, chytřejší člověk. A tady máme pracovnu. Tak, snad se nám tady bude dobře pracovat. Tak, velká předsíň a obyvák. Jo, už jdu. V kuchyni. Tady prádelní místnost, tak snad se nám to tady všechno vejde. Tak já jdu taky makat. No, právě sedím v křesle. Na novém bytě. A mám z toho dost poruplný pocity. Je to hezký byt, je to velký byt, moc se mi líbí, za slušný prachy asi. A uvidíme, co bude, no. Jako na tom starém jsme zjistili, že tam je plíseň. No, by se tam otvíraly okna. No, takže se mi to dalo na prodlužky. Takže teďka momentálně jsem při každý mírný fyzický zátěži hyperventiluju jak hovado. Pecka. No, pecka. Už mě to nebaví. Tak, konečně na nafukovačce, na novém bytě, jde se spát. Právě, před chvílí jsem dorazil, takže právě je 23:46. A ještě nemáme přestěhovaný úplně všechno, a tady je poslední den, kdy to máme stihnout. Utahaný jsem jak pes.
asi hůř než pes. Protože ty naši psi odpočívají úplně nádherně. A snad se mi bude dobře spát, protože zase brzo stáváme. Jelikož jsem přijel takhle pozdě, tak už nechceme dělat moc velký hluk. Takže všechno, co jsem dovezl v autě, je v autě. A budeme to skládat ráno. Takže dobrou noc. Za chvíli začíná neděle, Silvestr. Jupi. Takže právě jsme se přestěhovali kompletně a já už nemůžu. Doufám, že se za měsíc nebudem stěhovat znova. Každopádně vám chci něco ukázat. A já vám to ukážu. Tohle je sušička na prádlo. A tady máme pračku. Jelikož a protože elektrika v tady té technické místnosti není momentálně ještě jelikož elektrika v technické místnosti na praní není uspůsobena na to, aby tam byly dvě zařízení současně, takže to ještě musíme nějak domyslet, případně ještě to zařídit s paní majitelkou. Já už jsem fakt grogy, tyjo. Děti, tak jo, milé děti, právě mi přišla pizza, která se jmenuje Vikingská pizza. Vypadá to jako na hovězí kousky s hranolkama. Tak jdeme to ochutnat. Takhle to vypadá, když celý den montuješ. Ať už to skončí. Tak je to tady, no.